a ty D5 se to vozidlo stále ujíždí. Tak nedaří se stále zastavit. Najíždí i na policisty. Už právě jsou Rozvadovská spojka Pražský okruh. 813, použili jsme teda zastavovací pás na konci Rozvadovské spojky. Poslední šance, vente za kliku nebo rozbijeme okno. Nedělejte to. Jen zákona, otevřete okno. Otevřete okno, otevřete dveře. Pojď na to, pojď. Dejte ručku, zatáhněte ručku. Zavolejte sanitku z mobilu někdo, jo? Takže přes okýnko řidiče násilně vniknutí do vozidla, jo? Paní nereagovala. Já bych potřeboval, aby se teda z místa voláme na místo záchranku, tak jenom pro informaci, protože paní je úplně mimo.